Vítám vás u dalšího videa. Vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme Tinycraft. Tinycraft. To je něco jako Minecraft zase, ale to je něco jiného. Tinycraft. Tinycraft. Ale jestli mě vůbec rozumíte, jestli mě slyšíte, jo, se uvidí všechno na tom videu, co bude pod. Zajímavý. OK, tak si natěžím dříví. Je to všechno v pohodě tady, a OK. Natěžím dříví. Stejně bychom si tady mohl něco to vstavit. Rychle. To udělám, aby bylo po survivalu, ale jestli budou nějaký další díly zajímavé, ale zajímavé díly to asi nebudou nic zajímavého tady. Tak nevím, něco zajímavého, že by se měla natočit, ale nevím ani co. Tady chyba někde jeskyně. Jsem se to poprvé objevil. Jeskyně, OK, tak si tady natěžím kámen. Slyším nějaký divný zvuky, jako kdyby jsem neměl míromilovnou. Hej, jo, v čem mám. Vždycky jak to slyším, to je taky hnusný zvuk. Jako kdyby jsem to fakt tu míromilovnou neměl. Čekat. Nevím, jako... Já to tím samý survival. OK. Se těžím krásný kamínek. Jsem si natožil 13 kamene. Tak si sem doběhnu. OK, kde mám ten crafting? Mám ztratil. Nastratil. Mám ho tady hnedka. OK, tohle si uděláme. Sakra, co je tohle? Tohle je sakra. To mám anglicky. Samozřejmě, že to mám anglicky. Ale já vám to budu říkat česky. Jsem Čech, no jsem. Jsem Čech, protože jsem byl jiný. Já mluvím česky. Jakým jazykem mluvím asi. Jakým jiným češtinou. OK. Takže nějaký slova neříkám česky. Co to bylo všechno? Bylo? Kůň? Minecraft? No, tak... Postavíme si tady nějaký bajáček taky někdy. No, jsme si mohli začít. Ne, tady jenom takhle chodit. Jak blbci. Proč zatím? Ty vole. Tohle ne. Máme si stavit takový velikánský baják, ale... Tak já nevím. Jaký si mám stavět. Normální baják. Normální tomu tam. Tak se káží. Tinycraft se jmenuje. Tinycraft nějak. Tiny. Že se nevím, jestli to je Tinycraft. Nevím, jak to je. Ty krásný. Ale to dobrý Minecraft. Jako když nevypadá dobře. Tak si ho celkově zahraju. Když jsem si ho nezahrál. Jenom ty nejhezčí Minecrafty. Nemám vůbec cenu, ale... 10 minut to nahrávat tohle. Krátké díly. A došlo mi dříví. To je dirt. Hacha. No, jsem to řekl.
jaký máme dříví asi? Tohle asi dříví, já to nevyznám, já jsem těžil hlínu. Ani nevím, co to je, jestli to je dřevo nebo ne. Já jsem to na tom nevyznám. Vidíte, a tam je. Má hlína. To je hlína, jo, to je ok. Já jsem myslel, že už to tam položím, tyhle. Taky jsem takový, no to... No tohle, to jsem nechtěl. Jakože reklama zase ne, nic. Ne, čo je nic, prostě. Se nic neví. Natáčím tak jako krásných. A to nesmím přerušit záznam. Když se mi přeruší nějak, když se umlám cvaknu na to, co nechci a... Bude to všechno frčicí. Nevím, co udělat. Co udělám jednu věc. Budu to natáčet znovu, to teda nechci. Když se mi to omhlem přeruší, to se mi stalo několikrát. Mě se přerušil zát tam. Že já jsem to natáčel 5 minut krásně, já jsem šel, aby to mělo 10. A on se mi to secvaklo, ale... Vy jste tam neviděli v tom videu, já jsem natáčel nějaký hady, ne? Nic jako... Nevíte ani nějaký snaké blok. Snaké vese blok. Jmenovala to. Blbost, nebo co to je? Se, tak. Tak. Tyhle. Jako jsem, jako zajat za komentáře. Nikdo mi je nenapsal zatím. Ale dal mi někdo odběr, ale vůbec netuším kdo. Jakože někdo mi dal odběr, že mám 11. Už ani nevím. Se by to nějak nezdálo, už ani nevím. Já už jsem tak jako... Úplně na nic, jako... Je už taky... To, pořádně... je tečenka. Pořádně nevím, ještě když přemýšlím na tady tou hrou, co tady mám udělat. A co mi štve? Všechno. Ale plno věcí. Mi štve všechno. Jestli se tam video nahrává. Jako já mám na Instagram, nedávám fotky ještě, na Instagram, ale můžete se na ten Instagram podívat, jmenuji se tam xrngame, stejně jako na YouTube. To znáte, no. Stejně jako na YouTube, i když jsem tam měl napsat nějaký jiný jméno, protože tam fotit jenom sebe a moc nebaví fotit sebe. OK. To je tak těžký si k tomu dostat tady. Ta čestka, no ta vypadá jinak. Já si myslel, že bude vypadat. Snad se to neseká, tyhle. Snad se to neseká, protože... Oh my god, já řeknu, že to neseká. Ať se to neseká. Jakože já řeknu, ať se to neseká, tak se to neseká. A když o tom vůbec nemluvím, tak se to seká. Právě, když o tom nemluvím. A bude šu, tady. Šumění a všechno, že mi ani neozvěděl změt. To já nechci to. Že já to natáčím v hosteli. Úplně v jiném místě. Já mám ty. Minecraft survival. Já vím, že už to mám, že by se mělo mít postavený všechno a udělaný. Dobře, už to dělám. Dělávám. Ne! Jo, co jsem si těžil to dříví vůbec. Tady 20, jo. Ale nemám. A postel. Prosím, já už budu mít postel. Nic je volné. Tady kráva, ty si mě děláš prdel, já jsem si myslel, že to je ovečka. Ty vole, to by vypadalo jako ovečka. Já jsem vůl. Ty, to byla normálně ove. To, no tohle. To víte, jak to vypadalo? To je neuvěřitelné. To vypadá jako ovečka. A není to ovečka. A o tak kráva, pej. Ty vole, jsem nechtěl. Taká pitomá kráva
Takže já potřebuju ovečku. Jo, no, tohle. Jsem se lák, že nenajdu ani ovečku. Dobrá. Potřebuji tři a koně. Že potřebuji tři. Ne, aspoň. Určitě je potřebu. A mám je. No, mám je. Tak, takže přežijem jednu noc. V tomhle, jak se bude se jmenovat, to je tohle, vůbec nic. Vy jste to slyšeli na začátku. Tinycraft, tiny. Že přežijeme v Tinycraft. Leha ve bed, jo, vyspíme se. Asci. Tak. Ale tady mám čestku hnedka, no. Jablko. A já mám vlastně jablko, tak asi se uvidíme u dalšího videa. No, tady mám díry, to nevadí. To je jedno, ne? Uvidíme se u dalšího videa a zatím čau. A dejte tam like a komentář. Jsem za něj moc rád, chci ho prostě. Chci lajky nebo odběry dokonce. Já jsem taky jsem si hodně psal. Už mám 11 odběrů, to jsem rád, že jsem mi dal odběr. Čau. Čau zatím.